závěr ING mistrovství České republiky v lezení na obtížnost. Takže pojďte tohohle kluka podpořit. Teďka leze jenom pro vás. Vidět na vlastní oči mistry světa, nejlepší ve svém oboru, nejen v České republice, ale na světě celkově. A právě teď jo, tuto unikátní šanci máte. Adam Ondra, dámy a pánové! Sledujte a kochejte se uměním tohohle borce. Zažili jste tohle někdy v nákupáku? Moje dělané super práce! Teď se do toho pusťte a pojďte to podpořit. A dáme díky moc. Dámy a pánové,